Dobrý den, zdraví vás Mike ze CGS u 9. Tech Talku. Jako obvykle zde vezmu dotazy, které byly v tom předchozím Tech Talku, který již vyšel, tedy v 8. díle, a budu vám na tyto dotazy odpovídat. Opět bych rád upozornil na to, že pokud máte nějaký ten technický dotaz, chcete mě požádat o nějakou technickou radu, která je nějak spjata s počítači nebo softwarem na něj, tak to prosím pište právě do těchto komentářových sekcí Tech Talku, vždycky toho samozřejmě posledního, protože na ty předchozí už se nedívám. Protože stále někteří lidé to úplně nepochopili a píšou dotazy na mail, případně dokonce na můj pracovní mail, kde to samozřejmě zcela ignoruju, jak už jsem říkal v tom videu, kde jsem o své práci hovořil, a píšou i na Facebook, takže pište ty dotazy do Tech Talku komentářových sekcí. Takže to jenom pro úvod. No ale teď už teda pojďme se podívat na ty vaše dotazy a řekl bych, že se jich zase sešlo poměrně dost. Ještě teda než tady na to překliknu, bych chtěl jenom říci, zase lidi určitě nesledujou komentářové sekce většiny videí, to od vás rozhodně nemůžu očekávat a nepředpokládám to. Nicméně zase se už opakujou nějaké ty dotazy, jako jestli budu dělat i nějaká specifická videa založená nebo zaměřená na nějaké ty technické věci, jako například právě, jak už jsem v minulosti hovořil o vysvětlování jednotlivých počítačových komponent, co dělá jednotlivá komponenta, jaké má parametry, co nám ty parametry vlastně říkají, jakoby podle čeho potom třeba máme si vybírat, ať už počítačové díly, ale nebo třeba chci hovořit i o jiných věcech, třeba i o tiskárnách, počítačových periferiích, případně i fotoaparátech a jiných věcech, o kterých se tak nějak vyznám a můžu vám teda k ním něco říci. Samozřejmě plánuju i tyhle ty videa dělat. Plánuji dělat i videa o grafice, počítačové grafice. Jak funguje, jaké jsou jednotlivé grafické technologie, efekty, které vás potažmo nejvíce zajímají, když nastavujete si nějakou počítačovou hru, její grafické nastavení. Tudíž anti-aliasing, anizotropní filtrace, vertikální synchronizace a spousty dalších pojmů s tím spojené. To všechno rozhodně chci pokrýt ve videích, nicméně aktuálně na to není úplně tolik času, takže vyčkejte, ale v plánu to tedy je, to abych to jenom zopakoval. Nevím, kdy se k tomu dostanu, aktuálně chci nejdřív dotočit ty videa o akumulátorech, o tom, jak se mají šetrně nabíjet a jak se s nima má fungovat. Samozřejmě nechci si toho rozdělávat x, když bych to potom nestíhal. Takže x věcí najednou prostě nechci dělat, takže vyčkejte, v plánu to je, ale můj čas je samozřejmě, který můžu doprokonal investovat, nějakým způsobem omezený, jak už jsem to několikrát říkal, ale zjevně je potřeba to pořád opakovat, protože některým lidem to úplně někdy nemusí dojít. Tak, ale teď už pojďme na ty vaše technické dotazy, o čemž tenhle ten 9. Tech Talk by měl být. Takže Valentino.cz tadyhle se ptal, já tady vědu trošičku víc, ano, tady nám ta diskuze začíná. Chtěl by poradit nějakou grafickou kartu do 6000 korun a jak tady píše, chtěl by na tom rozjet nějaké dnešní hry, jmenovitě třeba GTA 5 a Fallout 4 na nějaké ty obstojné detaily. No, co tady ten člověk neuvedl, než jsem ho na to upozornil, je nějaký další specifikace jeho počítače. Takže tady probíhala nějaká diskuze, kterou se nějak nemusím odzaobírat, ale tady potom, když jsem se k tomuto příspěvku dostal, tak abych mu mohl obstojně odpovědět, tak jak to tady vidíte, musíte vždycky poskytnout kompletní konfiguraci, protože jak už jsem mnohokrát říkal, pokud máte prostě slabý počítač, tak výkonná grafika vám ničem nepomůže, protože bude stejně brzděna starými třeba nebo nevýkonnými díly. Takže asi takto, proto já vždycky potřebuji od vás tu konfiguraci s celou, včetně i zdroje, pokud vyměňujete nějakou žravou komponentu, což třeba grafická karta skutkuje. Takže tak, a nebo jde o to, že musíte být schopni třeba tu novou grafickou kartu připojit k tomu zdroji. Ten zdroj musí mít třeba PCI napájecí kabely, které všechny třeba ty levnější zdroje jich nemají dostatek, nebo nejsou dostatečně silné. Takže tyhle ty údaje prostě já potřebuju znát tomu, abych vám mohl opravdu validně nějakým způsobem odpovědět. Tak, jinak tady potom teda na základě toho ten člověk ty údaje už dopsal, takže jsem díky tomu mu teďka můžu tady odpovědět. Někteří lidé tu psali, že stačí 950. Ona by určitě stačila,
Nicméně pokud ten člověk chce tady investovat těch 6000, jak psal, a chce nějakým způsobem teda ty hry si na ty solidní nastavení grafické hrát, tak 960 mu rozhodně nemůžu nedoporučit. A i tu, co tady napsal, skutečně vybral si ten nejlepší model, který Ana aktuálně na trhu je v rámci výkonu. Takže skutečně ano, běž klidně do té grafiky, někdo tu psal, že v rámci teda toho sestavy to nemusí být úplně už optimální, ale ne, tahle ta sestava mu rozhodně 960 brzdit nebude, takže no problém. Pojďme k dalšímu dotazu. Tak, Michal Tesař tady řešil nákup notebooku, já jsem to s ním tady vyřešil už v komentářové sekci, o co šlo. Jak můžete vidět, on tady měl vyhlídnuté nějaké dva modely, chtěl investovat něco kolem 30 000 korun do toho notebooku a ptal se, který z těch dvou má si radši vzít. Tady se řešilo to, že kdyby si vzal ten levnější, který měl jenom 8 GB operační paměti, že by si do něj potom dalších 8 dokoupil, aby měl 16. Tady bych chtěl jen doplnit, že jsem mu tady doporučil jiný notebook, trošičku dražší, nějak stojí 32,5 nebo kolik, ale má vlastně všechno, co on chtěl. Má 16 GB RAM a má i tu výkonnější grafiku, jak se tady vlastně rozepisoval v tom chatu rozdíly těch dvou notebooků, které on si sám našel. Takže vlastně připlatit si nějaké 2500 za to, že už tam budete mít vlastně všechno naservírovaný a hotový a nebudete muset za další třeba ty 2500 dokupovat ty rámky a manuálně se je tam dávat. A často na těch notebookách je dole plomba, která vám znemožní si do něj hrabat a vy vlastně přijdete často o záruku. Což zrovna u těch MSI notebooků vím, že ty plomby tam jsou, ale pokud vy odstraníte, tak vám tu reklamaci, pokud s tím potom nějaký problém, ještě většinou vezmou, ale nemusí to být jisté. Takže pozor na to, není to tak jednoduché, takže v dnešní době je opravdu často lepší sáhnout a v tomto případě to platí potom nějakým trošku výkonnějším modelu, než se v tom sami hrabat, protože to nebezpečí ztráty záruky na tak drahé zařízení, myslím si, že za ty potenciální problémy nestojí. A v tomto případě skutečně víceméně v ceně těch rámek navíc se prodává tenhle ten model, který jsem mu doporučil a jo, byl spokojený, takže snad jsem mu poradil dobře. Tak, pojďme dál. Španěl LP. Úplně nevím, jak mu na to mám odpovědět, protože samozřejmě poskytl tady ten člověk nějaký popis svého problému a to, že má problém se zvukovou kartou, nejspíše, jak sám uvádí v závorkách. Mikrofon mi vůbec nefunguje, jsem zkoušel tři různé, které na druhém počítači fungují, ano, tak to je dobrý postup, samozřejmě vylučovat, co vlastně nefunguje tím, že budete měnit vlastně zařízení, ale sluchátka fungují, jelikož už nevím, co s tím a v PC se moc nevyznám, žádná vás o radu, uvedl tady nějaké specifikace, nicméně řadič zvuku rozhodně nemáš tenhle, tohle to je řadič takové leda HDMI výstupu zvukového z grafické karty. Ty máš pravděpodobně Realtek zvukovou kartu na desce a základní desku si tady neuvedl. Kdyby si uvedl základní desku, mohl bych tě přímo odkázat na ovladače, aby si zkusil třeba přeinstalovat zvukové ovladače, jestli tam není jenom nějaký takový problém. Jelikož si základní desku neuvedl, tak ti musím pouze říct, že zjisti si model své základní desky, zajdi si na stránky jejího výrobce, tam si najdi specificky přesně ten model základní desky, co teda v počítači máš a pro něj si stáhni poslední zvukové ovladače a zkus je přeinstalovat. Po jejich instalaci, pokud ti to samo nevyzve, restartuj počítač. Pokud problém s nefunkčními mikrofony připojenému k PC stále bude přetrvávat, tak buď, jestli to připojuješ přímo zezadu do počítače, do zvukové karty a nejde to, tak je pravděpodobně vadná ta zvukovka nebo samotný ten port. S ním nic prostě neuděláš. Musel by si vyměnit základní desku, což asi kvůli zvukovce se ti nechce dělat, a nebo si dokoupit přídavnou zvukovou kartu a používat tu. Takže to bude možná ta jednodušší možnost. Nicméně, pokud ty sluchátka nebo ten mikrofon teda připoješ třeba dopředu, do caseu, do toho předního vstupu, který většinou bývá na čele počítačové skříně, tak tam je možné, že buď odešel jenom ten port, nebo se ti někde povytáhl ten kábelík, který vede z té počítačové skříně zepředu z toho jacku 3,5 zvukového do té zvukové karty. Nicméně, pokud ti to nefunguje zezadu v té zvukárně, tak je vadná zvukárna. A pokud ti to nefunguje ani zepředu, tak je core vadná zvukárna, takže tam leda, pokud nepomůže ta přeinstalace zvukových ovladačů, tak leda teda to koupit přídavnou zvukovou kartu a používat tu,
nebo teda vyměnit základní desku, protože ano, může odejít na základní desce, třeba jenom zvuková karta, zbytek může fungovat. To je úplně běžné, takže bohužel víc ti k tomu neporadím s těma informacemi, co jsi mi tady dal, takže ti popřeju hodně štěstí s řešením tvého problému. Tak, a my se podíváme dál. Tady uživatel psal na dotaz na komponenty, jestli je bude mít kompatibilní. Jak už mu tady Jan Houdek odepisoval, tak přesně narazil na ten problém, co ten člověk tady měl. Tudíž, že ty díly kompatibilně poskládané nemá. Já mu za to děkuju, že mi tady ulehčuje práci, já se tímto nemusím zabývat, ale nicméně, když už jsme se k tomuto dostali, tak já to tady trošičku rozvedu. Jde o to, že když si vybíráte nějakým způsobem nový počítač, tak jde o to, že grafickou kartu připojíte do jakékoliv základní desky prakticky, pokud si kupujete nějaké ty standardní počítačové. Problém je právě, abyste měli kompatibilní základní desku s procesorem a s operačními paměťemi. Tam jsou hlavně ty problémy s nekompatibilitou. Takže vy musíte mít základní desku s takzvaným chipsetem pro daný procesor. Pokud chcete procesor Intel, musíte mít základní desku s chipsetem Intel, ale ještě specificky s chipsetem podporující daný procesor. To, jaké procesory daná deska podporuje a jakou jejich patici, protože na Intel platformě známe třeba 1155, 1150, teď je 1151 pro Intel Skyline poslední generaci. A tohleto číslo určuje počet pinů, kterými ta deska nebo ta patice komunikuje s tím procesorem. Víc tady nebudu zabíhat do detailu. Ale pravdou je, že prostě do patice 1155 nedáte Skylake procesor. I kdyby se vám ho tam dali, tak vám fungovat nebude. A prostě je to jiná architektura, jinak prostě udělají ten chipset, takže tam je důležitý prostě si potvrdit, že daný procesor, který jste si vybrali, je pro tu danou základní desku funkční. Tady u těchto nových základních desek ještě se naráží na problém s operačníma pamětěma, přechází se pomalu na DDR4, které vám však žádný výkon navíc ve hrách nepřinese, to bych vás rád upozornil. DDR4 jako výkon navíc jako moc nepopoženou. Třeba co se týká integrovaných grafických karet, nebo integrovaných grafických čipů se do procesoru, tam se nějaký výkon navíc pozná, protože právě tyhle ty integrované grafiky nemají svoji vlastní dedikovanou paměť, ale využívají část operační, takže tam skutečně zase nějaký ten vyšší propustnost těch ramek se potom pozná. Ale pokud máte v počítači normální grafickou kartu, tak ramky nějak vás nelimitují jejich frekvenci, většinou to prostě na hry nemá prakticky žádný výkon. Takže tadyhle ještě co se týká procesoru Skylake, na ty právě když si koupíte základní desku, tak máte na výběr teďka dvě možnosti, buď si koupit s těma staršíma modulama DDR3, ale L-kovýma, což jsou zase specifický, takže musíte mít DDR3 paměti typu L, anebo si už koupíte z verzí, která je podstatně rozumnější, a to je z verzí pro rámky DDR4, které teď do budoucna zase několik let budou fungovat. Zase pro ty, kteří vůbec neví, o čem to tady mluvím, nějaký DDR3, 4, prostě máme tady nějaký typ pamětí, nebudu vás ani zatěžovat tím, co to DDR znamená, ale prostě když máte DDR3 typ ramek, tak to nedáte do základní desky, která podporuje pouze DDR4 a samozřejmě v obráceně. Takže to asi takhle zjednodušeně řečeno. Samozřejmě tímhletím vším se třeba někdy budu teďka zabývat v nějakých těch budoucích videích, kde budu mluvit o těch jednotlivých komponentách. Tam si to popíšem, ale tady se k tomu už víc nebudu nějak dostávat, teďka je to zbytečné, myslím si. Takže tento člověk nicméně tady na ten jeho dotaz odpověděl, ať si vybere jiný procesor, nebo prostě to tady vidíte, ať to má kompatibilní. Takže tady k tomu se nemusím já dál vyjadřovat a je to snad jasné. Takže pozor na kompatibilitu těch dílů. Potom tady byl jednoduchý dotaz, že na někoho, kdo si chce přetaktovat svůj procesor právě nejnovější generace Intel, a ptal se na nějaké zkušenosti nebo na nějaké doporučované napětí pro ten procesor. Já jsem teprve taktoval dva procesory této nejnovější generace, více jich zatím ke mně nedostalo, takže nějaký extra zkušenosti nemám, nicméně co se týká taktování těch procesorů, je to furt ta samá písnička už x let. Není to nic komplikovaného, tady samozřejmě u těchto procesorů si člověk zase musí nastudovat nějaký ty doporučený napětí pro řadič, který je v tom procesoru vlastně severní můstek, který už je teďka součástí procesoru, který už není vlastním čipem, pro všechny ty jednotlivé napájecí nebo okruhy s napětím v tom procesoru.
tohle to si člověk musí nastudovat, ale ono se to zase tolik nemění, nicméně pro tento procesor se mu doporučil nejít samozřejmě přes 1,4 V při přetaktování, možná 1,35 by bylo optimálnější, prostě ať tam nastaví takový voltáž, aby se mu to nepřehřívalo, jak už jsem mnohokrát, nebo jak už jsem říkal v více videích, ale v Techtalku teprve, myslím, je teprve jednou, tak neměly by teploty jader jít přes 85 stupňů při plném vytížení, třeba po 10 minutách. Takže nastav tam takový napětí, aby se ti to nepřehřívalo přes 1,4 V, nechoď, pokud nemáš opravdu extrémně výkonné vodní chlazení. Takže asi tomu takto. Tak, zase dotaz na taktování, Lazy Dragons. Tak, o co tady jde? On píše, že má AMD Phenom X6, 1100T, a je mu moc nataktovat a vlastně ptá se tady, jestli lepší deska by mu pomohla. Tak, je možný, že kdyby si koupil lepší základní desku, že by ti to samozřejmě pomohlo. Nicméně, já si to úplně nemyslím, možná máš takhle, ucela upřímně, buď neumíš taktovat a nemáš o tom to zjištěno, proto ti to přetaktování nejde. Jo, že možná fakticky něco tam nenastavuješ správně, nějakou funkci úplně si nevypl, nebo naopak nezapl, nějaký nastavení napětí si nezvolil úplně vhodný, protože není to jenom napětí procesoru. V procesoru máte asi 8 možností na nastavení napětí jednotlivých jeho částí, takže jo, tohle to všechno vy musíte nastavit dobře a trošku tomu rozumět. Když to necháte desku dělat automaticky, ne vždy to bude fungovat, protože deska většinou to, pokud máte dobrou desku, tak to nějakým způsobem nastaví dobře, má to dobře přednastavené, že ví, když ten procesor běží tak a tak, tak by tam měla pustit to a to, ale nebývá to úplně nutně zvykem, že to udělá správně, vždycky je tam lepší ponastavovat ručo, pokud samozřejmě víte, co děláte, a je možná ten důvod, proč ti to nejde nataktovat tento. Pokud samozřejmě teorii taktování AMD Phenomu rozumíš, a myslíš si, že skutečně ten problém bude jinde, může být samozřejmě i v hardwareu. To znamená, že může to dělat nějaká ta tvoje základní deska, tahle ta má takovou nějakou průměrnou napájecí kaskádu, lepší by tomu procesoru pomohla. Nicméně, jako nenataktoval jsi to úplně, tak nějak trošku jsi to nataktoval, otázkou je, jestli to půjde víc, možná prostě máš jenom smůlu na kus procesoru a on opravdu ani na desce za 20 000 se zdrojem za 10 000 je líp nataktovat nepůjde, protože prostě měl si smůlu na procesor. No, není moc taktovatelný, může se to stát. Jsou lepší kousky, jsou horší kousky, jsou průměrné kousky. Možná se máš zrovna jenom smůlu. Nicméně nemusí to být ani deskou, ani procesorem. Tady si uvedl tenhle ten zdroj. Neuvedl si nějakou přesnější specifikaci, přece jenom od této značky 550W zdrojů už modelu je poměrně dost. Takže může to být, pokud tenhle ten zdroj je úplně nějaký z těch levnějších, tak může být i problém v něm. To znamená, že ten zdroj nemá nějak dobře stabilizované napětí. A jelikož tam můžou vznikat nějaké výkyvy, že jo, na té naší sinusoidě, tak kvůli tomu ten procesor může už crashovat, protože prostě se mu nedostává dostatečně stabilizovaného napětí k jeho chodu. Takže i ve zdroji může být problém. Takže desku rozhodně můžeš zkusit, to, co si uvedl z této čipové řady, si nějakou pořídit, ale musím tě varovat, že nemusí to být zrovna výhra. Takže deska, smůla na procesor, nevhodný zdroj nebo málo kvalitní zdroj, nebo prostě už ti ten zdroj třeba může malinko blbnout a právě samozřejmě ty taktované komponenty jsou na ty zdroje, které nejsou buď kvalitní, nebo už začínají trošku jako blbnout, odcházet, potažmo poměrně dost citlivé. Takže i tam může být problém, anebo ta taktování úplně nemáš dost nastudovaný a problém je pouze v nastavení BIOSu, takže asi takto. Pojďme dál. Majku bude na ARMu 3 pravděpodobně stačit procesor i3-6320. No takhle, stačit ani bude, ale úplně optimálně na tom nepojede. Pak jako doporučoval bych spíš tu i5-ku, klidně i tu nejlevnější, ale jo, i5-ku raději. Jako určitě neříkám, že na tom tu armu nepustí, že ti tam nepoběží i třeba na slušný FPSka, ale jakmile se dostaneš do větší bitvy, jakmile prostě budeš hrát třeba multiplayer s nějakýma addonama, už to jako nebude úplně optimální. Zase nevím, jaký třeba
procesor, jaký počítač máš teďka. Třeba máš teďka tak šit počítač, že když si pořídíš tenhle ten nový nějaký s tímhle tím procesorem, že oproti tomu předchozímu ti to bude připadat jako malý zázrak, že to běží najednou úplně úžasně. Ale pravdou je, že různý lidi mají ty normy někde jinde a jako mě, když už Arma 3 běží pod 30 fps, tak už to začíná docela bolet. Ano, já jsem prostě zvyklý na 60 plus fps. Když mi něco jde pod 60, jsem už toho docela nervní, protože já to vnímám, já to vidím. Prostě jsem zvyklý na obraz trošku větším frame rateu. Takže radši bych fakt, pokud chceš zrovna tu Armu 3 hrát, zainvestuj, radši došetři těch pár tisíc na ten lepší procesor. Je to rozhodně lepší, než si koupit nějaký levnější a potom x let na něm třeba něco trpět, takhle. Takže asi takhle. Pojďme k dalšímu dotazu. Problém s USBčkem, takže on tady psal, že se mu... Mám USB, tak tohle je jedna z prvních věcí, které nerozumím. Po tomuhle tomu pisateli možná to přijde úplně jasné, ale takové ty základy, kde, kdy, jak, proč. Ahoj Mike, mám USB, tak... USB je rozhraní. Ano. Takže předpokládám, že tím jestli flash disk? Externí hard disk? Problém je, že jsem mu, jak tady píše, zlomila koncovka, která se zapojovala do PC, ale koncovka od čeho, jo? Tak budu předpokládat, že asi od flash disku, protože někdy se tomu tak možná přezdívá. Nevím, je to možný. Takže, dobře, zlomila se mu fleška nebo nějaký káblík, který to propojoval s něčím, no prostě nespecifikoval to. Nemám křišťálovou kouli, aby jsem si domyslel, k čemu se mu to zlomilo. Takže, dal to opravit a je tam nová koncovka, opět nevím, k čemu, a když ji připojí k PC, tak to píše, že má málo napětí. No tak to ti to opravili špatně, tu koncovku. Neopravíš to, tak jestli prostě tu koncovku USBčkovou udělali na jiné napětí, než pro které to zařízení bylo určené, tak máš prostě smůlu, blbě ti to opravili. A sorry no, tak můžeš takhle reklamovat tu opravu, takže sorry no, ale zase nevím, jaký zařízení se jedná, takže víc informací ti prostě dát nemůžu. Tak potom tady komentář, nebylo by lepší u RAM paměti již přejít na DDR4, nevím k čemu, od čeho se to týká. Zase tady člověk, nevím, s čím si to mám spojit, netuším. Možná s předchozím TechTalkem, kde jsem mluvil taky o rámkách, ale to si zase domýšlím. Nebudu se tady nějakým způsobem zpomalovat domýšlením. Fakta lidi, píšte fakta, jinak prostě vám nemyslím schopen odpovědět, ku podivu. Tak, tady jenom odmluva za komentář, OK, ale tak když už sem píšete, tak teda jako OK, psal to v autobuse nějakým 2 minuty. No ale tak možná by bylo lepší to napsat doma v klidu, psát to 10 minut, než napsat něco, k čemu potom nikdo nebude rozumět. Jako, když se něco ptáte a tu otázku položíte blbě, tak přece nemůžete očekávat, že na ní dostanete odpověď, jakou byste chtěli. Takže na co je vám odfláknutý dotaz, který napíšete v autobusu za 2 minuty, tohle to prostě, tohle tu logiku nerozumím, jako OK, že se omlouvá, ale tak logic trošku zapojit, třeba logiku, no. Tak, pojďme dál. Problém se stolním počítačem. Když na něm tak 15 minut pracuji, o, Phantomas, pěkný obrázek. Tak je potom úplně mimo, nemůžu nic napsat, když kliknu do okna, tak se mi automaticky z okna vyklikne, což je opravdu samo o sobě hodně divný. Hry padají na lištu, sami od sebe, tak to je taky hodně divný, a když se je snažím vrátit, tak opět padají na lištu. To trvá asi 2 minuty a pak mám zase tak 15 minut, než se to stane znovu. Tak se to stane vždy při zapínání počítače, tak počkat, děje se to při zapínání počítače, jako po zapnutí počítače, zase tohle to není úplně... Tohle to úplně jako zase nechápu, jo? Takže tady píše, také se to stane vždy při zapínání počítače. Tak když se ti zapne počítač, naběhnou ti Windowsy, tak se ti tohle to začne dít, předpokládám. Že když klikneš na nějaký okno, tak se ti minimalizuje, nebo jako při spouštění počítače většinou nepouštíš hry, takže to se ti spouští počítač. Takže trošičku možná formulovat ty myšlenky, zase si to musím domýšlet a tím, že si to domýšlím, možná si to domyslím špatně a neodpovídám vlastně na to, co by tenhle tazatel chtěl, takže pak dejte vždycky, když to na něco napíšete, tak než nakliknete to odeslat, zavolejte rodiče, kamaráda, někoho, aby si to přečetl a aby vám
po tom přečtení řekl, co si ten tazatel tím daným myslel. A pokud ten váš kamarád nebo rodič nepochopí, co jste se tím dotazem snažili říct, tak ho přepište tak, aby to někdo, kdo si to po vás přečte a neví všechno to, co vy, aby to pochopil. No, zase tady narážím na ten problém, že já si to musím domýšlet. Tady z toho, co vím, prostě nějaký problém s počítačem, děje se, že mu zhazují se věci na lištu, zavírají okna, blablabla. Projet počítač kompletně antivirem, tím kompletně, myslím úplně kompletně tím největším skenem, který tam může být. Nejlépe třeba použít i nějaký bootovací antivirus, který prověří celý počítač před startem Windowsu. Třeba Avast, antivirus zdarma, Avast Free to má v základu. Nebo si můžete použít AVG Rescued CD, tak se to myslím jmenuje, ano, Rescued CD. To se třeba dá nainstalovat na flashku, dáte flashku do počítače, dáte ji nabootovat. Musíte vlézt do bootmenu vaší základní desky. Každá to má jinak, takže vám úplně neporadím, jak to udělat. To si vy musíte už zjistit sami, pokud nevíte, jak bootovat z nějaký od jiného zařízení než z vašeho harddisku, kde máte Windowsy, tak to už si musíte vygooglet sami, protože ten návod není stejný. Třeba základní desky Asus to mají na F8 při spouštění, že mají bootmenu, jiné základní desky to mají zase jinak, takže musíte vědět, jakou máte základní desku, jakého výrobce, no a potom zjistíte, jak se dostat do bootmenu, případně jak to teda nainstalovat na tu flashku, aby to bylo bootovatelné, ten antivirák. No, prostě projet počítač antivirem, zjistit, jestli tam není vir, což z tohohle popisu bych skoro řekl, že by mohlo být. Pokud ne, tak nevím, v jakém stavu máš Windowsy, ale je možný, že jsi tam prostě zatáhl nějaký třeba ne vysloveně vir, ale nějaký prostě software, který ze spojení s dalším softwarem. A ano, moji mladší bratři, už jsem jim několikrát spravoval, nebo tomu spíš jednomu, notebook a ano, mladší bratři, o dost mladší, kteří si tam prostě na internetu stáhli cokoliv, vyzkoušeli cokoliv a ty počítač, notebook tomu jednomu fungoval ani ne měsíc, dva, než ho úplně dodělal. Sorry, jako chápu děti, no, ale je to tak, takže zase nevím, jakým stavu máš Windowsy, ale je možný, že jsi se prostě nějak přehltil X s nepotřebným softwarem, který prostě dělá bordel a může vznikat i z toho ten problém. Takže potom leda, pokud to není virem, přeinstalovat operační systém. To by to mělo jako vyřešit, že jo, i kdyby tam byl vir, takže bohužel tady z těch informací, co mám, si víc nebudu domýšlet, jdeme dál, řekl jsem k tomu jediný, co mě tady napadá. OK, tak, dotaz tady byl na notebook, jestli se na něm rozjede Soulhunter 4. Já jsem odpovídal, co jsem odpovídal, výkonnostně stačí, ale hra nebyla dělána pro takovýto hardware, takže není jisté, zdali i na takovémto zařízení spustíte, jsem tady odepisoval. Ano, je nutný si uvědomit, že když máte nějakou třeba trošku postarší hru, Miss Soulhunter 4, ponorkový simulátor, a vy si pořídíte nějaký novej notebook nebo počítač stolní a říkáte si, je, teďka všechny ty svoje staré hry na tom úžasně rozjedu, protože konečně budu mít ten výkon a budu si to hrát na plný detaily a bla bla bla. Pozor, to, že teďka máte nový počítač s novým hardwarem, neznamená, že vůbec ty staré hry na tom spustíte. Třeba Soulhunter 4 rozhodně nebyl dělaný pro ten hardware toho notebooku. Takže je docela možný, že vůbec na této konfiguraci nepůjde spustit, na to pozor, extrémní. Hlavně u těch starých her je to vždycky problém a třeba i já, když vám tady natáčím nějaké ty starší hry, věřte tomu, že někdy strávím hodinu, dvě, tři, jenom tím, abych tu hru spustil a další hodinu, dvě tím, že se jí snažím nějakým způsobem nahrát, protože starší hry mají docela problém se skamarádit se nahrávacím softwarem. Takže jo, není to tak easy s těma staršíma hrama. Ta podpora samozřejmě je dost bídná. To samozřejmě výjimky, jsou třeba hry od Blizzardu, že třeba stará hra Warcraft 3 s datadiskem. Lidi dneska rozjedete pořád na čemkoliv prakticky, protože na tu hru vycházejí snad i furt peče od vývojářů, který tam právě přidávají podporu toho a toho a konfiguraci s tím a tím, aby to fungovalo. Spousta ale her to tak nemá, takže musíte prostě počítat s nějakýma problémama, anebo s tím, že prostě budete muset strávit 5 a více hodin studiem internetu, abyste zjistili, jak ten problém s tím spuštěním hry obejít, abyste si tu hru zahráli. Takže zase trošičku odbočuji od dotazu, ale myslím si, že je dobrý, aby to tady zaznělo. Takže asi takto. Tak. Hoj Majku, Petr Novák píše, měl bych otázku hodně ze streamu, ne, Steamu, ha. Není jako mezi, aby Steam využíval jen minimum výkonu CPU.
Vždy, když spustím hru ze Steamu, stává se hra nehratelnou, ale když jim spustím mimo Steam a Steam úplně vypnu, dá se hrát úplně v pohodě. Wow! Konfigurace tvého počítače je naprosto v pohodě. A tohle mi přijde jako velká blbost, sorry. Steam sám o sobě nespotřebovává prakticky žádný výkon. Takže jestli ti tohle to opravdu dělá, tak odinstalovat Steam na kompletně smazat všechno, co po Steamu zbylo v počítači, restartovat počítač, stáhnout Steam, nainstalovat Steam. Pokud ten problém bude pokračovat, možná v počítači máš vir, a potom už nevím. Ale jako fakt sám o sobě Steam nežere žádný výkon. Navíc nechápu, jak můžeš spouštět Steamové hry bez Steamu. Že tady píšeš, že když to zapneš bez Steamu a Steam vypneš, tak ti ty hry běží normálně. OK, no. Je to trošku divný, no. Ale jo, nemám víc co ti poradit, ale fakt jako Steam si nebere skoro nic. Jakože fakt skoro nic. Tohle je fakt divný. Ten problém bude někde jinde, než ve Steamu přímo bych řekl. Jako reinstal je první krok, ale to víc. Možná zase nějaký problém s Windowsem a případně vir. Tak, chtěl bych se zeptat na přehrávání videí na YouTube. Když si spustím nějaké video ve formátu 1080p až při 60 fps, video se v pravidelných intervalech seká, když je načtené, co tento problém způsobuje? Tak, uvedl tady úplně nějaké základní informace, nenapsal ani jestli to je notebook, předpokládám, že ano s tímhle procesorem, ale to jsou opět moje předpoklady, že jo, takže třeba kdyby napsal model toho notebooku, na kterém se mu to děje, byl bych za to moc rád, mohl bych třeba odpovědět lépe, ale ok, ptal jsem se, jestli mu to dělá i v dalších browserech, dozvěděl jsem se, že ano. Takže jsem došel k tomu, že ten notebook asi má malej výkon prostě k tomu, aby přehrával v reálném čase videa v 60 snímcích za vteřinu. Takže, akorát, že koukám, to je nějaký. To je špatně zarovnaný tady ta diskuze. Takže ano, jsem mu tady doporučil zkusit si nějaký kvalitní film sehnat a jestli ani ten se bude kousat normálně třeba Windows Media Playeru nebo v jiném přehrávači, který používáte, tak tam potom by bylo jasný, že nemá dost síly. Tak, potom tady ještě komentoval, že teda zjistil, že je to hardwareový problém, že nemá dost síly. Já jsem si původně myslel, že to je způsobeno tím, že jako not enough power, jakože není dost jako elektřiny, že třeba ten notebook nemá, ano, je to notebook, jak se mi došlo, nemá připojený k síti a samozřejmě notebooky, jak už jsem tady psal dál, omezují svůj výkon, protože jejich adaptéry nedokážou pokrýt jejich celkovou spotřebu při plném výkonu. Ale nakonec to tím nebylo, pravděpodobně to bylo přímo teda nedostatečně výkonem toho hardwareu, takže jo, prvně jsem měl pravdu a i když ho měl teda v síti, tak mu to nezvládal, takže jo, i tohle to může nastat. Přece jenom přehrávat Full HD video při 60 fps je pro grafickou kartu daného zařízení poměrně náročná už věc, takže nějaké ty slabší notebooky s tím můžou skutečně mít takhle problém, jak tady Cornel měl. No, a tohle to je k tohtolku všechno. Jak můžete vidět, tentokrát jsem tady zapomněl ty komentáře si seřadit od nejstaršího po nejnovější, což se vám omlouvám, teď jsem si to až všiml a uvědomil, že já jsem ještě za začátku natáčení refreshoval tuhle tu stránku, takže se mi to opět nastavilo na top komentáře. Osobně bych ocenil, aby YouTube měl třeba nastavení, jak chcete řadit komentáře a já bych si tam samozřejmě vždycky nastavil od nejnovějších, ale tohle to mě prostě štve. No, bohužel software navrhují často lidé, kteří ho zjevně asi nepoužívají, nebo jim je to jedno. No, nevím. OK, takže k tomuhle tomu tech talku. Je to nicméně všechno, já doufám, že jste se opět něco dozvěděli. Doufám, že jsem vaše otázky zodpověděl k vaší spokojenosti a budu se samozřejmě těšit na nějaké ty vaše další tech talku 10. Takže znovu jenom opakuji, pokud máte technický dotaz, směřujte to do komentářové sekce teď tady tohodle videa, pokud je poslední a já vám na to odpovím. Pokud napíšete na Facebook, na mail, tak vás stejně odkážu, abyste to napsali sem. Takže je to všechno a já se na vás budu těšit u dalších videí. Mějte se dobře a nazdar.